Nacházíme se na ložisku Františko-Lázeňské slatiny. V současné době těžba probíhá na pravé straně slatinného potoka. Těžba probíhá pomocí korečkového rypadla. Důležitá pro nás je těžba z vody. Je to z toho důvodu, aby slatina nevyschla. Poté by ztratila svoje chemické a fyzikální vlastnosti. Těžba probíhá v průběhu května až září. Natěžená slatina je pomocí úzko rozchodné dráhy, na níž se pohybuje teda mašinka, takže pomocí mašinky z vozíky je dopravována na mechanizovanou skládku. Na této skládce dochází ke zrání slatiny. Teď se díváme na pracoviště laboratoře správy přírodních léčivých zdrojů Františkovy Lázně. Tady se vzorkuje 20 minerálních pramenů. Z toho se vlastně měří každý týden vydatnost, teplota těch pramenů. Potom mi to přivezou do laboratoře a já vlastně tady dělám mineralizaci, měřím pH. Jednou za rok se tady dělá celkový rozbor, anionty, kationty. Tato slatina je dále po dopravníkovém páse transportována do mlýna, kde je namletá na předepsaným na granule, které má předepsanou velikost. Tyto granule se dále transportují do jednotlivých balnou provozů a po namíchání buď minerální nebo obyčejnou vodou se se aplikují pacientům jako zábaly. Na tomto místě se použitá slatina z balného provozu ukládá ke svojí hygienické rehabilitaci. Tato slatina je posléze je možno ji použít po 5 letech v mixu s čerstvě natěženou slatinou. Koukáme se na výtlačné potrubí použité slatiny, tentokrát z koupelí. Opět slatinu transportujeme na vytěžená ložiska hygienické rehabilitaci. Vidíme barevnou rozdílnost v zavodněných plochách. Jedna voda je zelenomodrá, druhá je žluto-oranžová, řekla bych. Ale jaký je rozdíl nebo proč se toto děje, nevíme. V obou dvou vodách se nachází stejný druh slatiny.